9. Odezvy paměti. Tazatel, někteří lidé říkají, že vesmír byl stvořen. Jiní prohlašují, že vesmír existoval vždycky a bude tu, podléhající neustálým změnám, na věky. Někteří tvrdí, že je podřízen věčným zákonům. Jiní odmítají dokonce i kauzalitu. Někteří mají za to, že svět je skutečný. Jiní mu upírají jakoukoliv existenci. Maharadž, na jaký svět se ptáte? Tazatel, na svět svých věmů, samozřejmě. Maharadž, svět, který můžete vnímat, je opravdu velice malý svět. A je zcela soukromý. Berte ho jako sen a budete s ním hotov. Tazatel, jak ho mohu brát jako sen? Sen není trvalý. Maharadž, jak dlouho bude trvat váš vlastní malý svět? Tazatel, můj malý svět je konec konců pouze částí celku. Maharadž, není snad myšlenka celkového světa částí vašeho osobního světa? Vesmír vám nepřijde oznámit, že jste jeho částí. To vy jste si vymyslel celek, který vás obsahuje jako svou část. Jediné, co ve skutečnosti znáte, je váš vlastní soukromý svět, jakkoliv pěkně jste ho vybavil svými představami a očekáváními. Tazatel, vnímání není přece představivost. Maharadž, a co jiného? Vnímání je rozpoznávání, že ano? Něco zcela neznámého může být zachyceno smysly, ale nemůže být vnímáno. Vnímání zahrnuje paměťovat tazatel, dejme tomu, ale paměť přece nedělá z vnímání iluzi. Maharadž, vnímání, představivost, očekávání, předjímání, iluze, základem toho všeho je paměťova, nejsou mezi nimi příliš ostré hranice. Spíše přecházejí jeden ve druhý. Všechno to jsou odezvy paměti. Tazatel, přesto je tu ale paměť od toho, aby ověřovala skutečnost mého světa. Maharadž, kolik si toho pamatujete? Zkuste zapsat, co si pamatujete z toho, co jste si myslel, říkal a dělal minulý měsíc, 30. Tazatel, máte pravdu, mám úplné okno. Maharadž, tak zlé to není. Pamatujete si toho hodně, nevědomá paměť dělá svět, v němž žijete, tak důvěrně známým. Tazatel, připusťme, že svět, ve kterém žiji, je subjektivní a částečný. A co vy? V jakém druhu světa žijete vy? Maharadž, můj svět je zrovna takový, jako váš. Stejně jako vy, i já vidím, slyším, cítím, myslím, mluvím a jednám ve světě, který vnímám. Ale pro vás to znamená vše, kdežto pro mne takřka nic. Protože vím, že svět je mou částí, nevěnuji mu větší pozornost, než jakou vy věnujete jídlu, které jste snědl. V průběhu vaření a jedení je jídlo od vás oddělené a vaše mysl se jím zabývá. Jakmile ho spolknete, už si ho vůbec neuvědomujete. Já jsem snědl svět a dál už o něm nepotřebuji přemýšlet. Tazatel, nestáváte se takto zcela nezodpovědným. Maharadž, jak bych mohl? Jak mohu ublížit něčemu, co je se mnou v jednotě? Naopak, nemyslím-li na svět, potom všechno, co dělám, je mu ku prospěchu. Tak jako tělo se samo od sebe dá do pořádku, tak i já dávám ustavičně do pořádku svět. Tazatel, přesto si snad ale uvědomujete to nesmírné utrpení ve světě, ne? Maharadž, jistě že ano, mnohem více než vy. Tazatel, tak co s tím děláte? Maharadž, dívám se na to očima Boha a shledávám, že je všechno v pořádku. Tazatel, jak můžete říkat, že je všechno v pořádku? Podívejte se na války, vykořisťování, na krutý boj mezi občany a státem. Maharadž, všechna tato utrpení jsou dílem člověka a je v lidských silách je ukončit. Bůh pomáhá tím, že staví člověka tváří v tvář jeho činům a požaduje po něm nastolení rovnováhy. Karma je zákon, který funguje spravedlivě. Je to léčivá ruka Boží. 10. Nezúčastněné pozorování.